Liga mistrů, ale hrajou ji pouze týmy, které sestoupily. Dámy a pánové, je to tak, slyšíte dobře, odsimulujeme si jednu sezónu v AFC 24, potom si proletíme top ligy v Evropě, podíváme se na ty týmy, které by sestoupily do nižších lig, ty vezmeme, vložíme do ligy mistrů a uvidíme, který tým z těch nejhorších by vyhrál ligu mistrů. V lize mistrů samozřejmě máme 32 volných míst, které musíme zaplnit, tudíž z top 5 lig v Evropě, Anglie, Španělsko, Německo, Itálie a Francie, z těchto lig dodáme 3 týmy, tudíž dohromady 15, potom dodáme ještě 3 týmy z Nizozemska, Portugalska, Belgie a Turecka, 2 týmy ze Skotska a Švýcarska a 1 tým z Rakouska. Pojďme se teda podívat, které týmy se kvalifikovaly do naší ligy mistrů. V Premier League teda vyhrál titul Liverpool, ale to nás nezajímá. Nás zajímá, které 3 týmy spadly, a je to Luton, Sheffield a Burnley. OK. Pokud se nemýlím, tak to jsou dokonce 3 týmy, které spadly i v realitě. V La Lize by se normálně do ligy mistrů dostala Barcelona, Real Atletico a Real Sociedad, ale opět se jdeme podívat pouze na spodek tabulky a do naší ligy mistrů se dostává Las Palmas, Alavés a Cádiz. Z Německa to je Darmstadt, Brémy a Bochum. Ti teda sice skončili na barážové příčce, každopádně jak dopadla baráž nás vůbec nezajímá. Skončili zkrátka na místě, ze kterého se dá sestoupit a tím pádem splňují kvalifikaci do naší ligy mistrů. V Itálii spadla Hellas Verona, Frosinone a Monza, takže taktéž tyhle ty 3 týmy vložíme do naší ligy mistrů. Poslední ligou z těch top 5 je Francie a tady teda spadly Méty, Le Havre a Clermont. V Nizozemsku titul slaví PSV, což nás nezajímá, opět se jdeme podívat na spodek tabulky. Druhá nizozemská liga se samozřejmě v AFC 24 nenachází, takže tady nevidíme přímo jakoby ty týmy, které spadly. Každopádně normálně z nizozemské ligy padají 2 týmy a jeden jde do baráže, takže ty poslední 3 nás zajímají, což je Valvík, Go Ahead Eagles a Heerenveen, nějak takhle se to čte, nevím přesně. V portugalské lize podobný případ, 3 týmy, které se kvalifikují do naší ligy mistrů, jsou teda Chaves, Casapia a Portimonense. V Belgii na posledních 3 místech skončil Eupen, Molenbeek a Leuven. V turecké lize byly nejhorší Sivasspor, Istanbulspor a Hatayspor. Ze skotské ligy už sestupují pouze 2 týmy, takže tady se nám kvalifikují pouze Ross County a Livingston. Stejně tak 2 týmy padají ze Švýcarska, což jsou Yverdon Sport a Basilej. To je jako docela solidní tým, ten si myslím, že by klidně mohl něco v té naší lize mistrů uhrát, byť samozřejmě v realitě se jim letos tolik nedařilo, stejně tak tady v AFC 24, ale jako uvidíme, já si myslím, že by tam klidně mohli dojít poměrně daleko. A naši ligu mistrů už doplní pouze nejhorší tým z Rakouska, což je SC Austria. Než přejdeme k losování skupin, tak se můžeme podívat, že 3 týmy tady mají hodnocení 4 hvězdiček, což je Cádiz, Las Palmas a Monza, takže 2 týmy ze Španělska a 1 z Itálie. A naopak 2 týmy, které jsou úplně nejhorší, pouze 1 hvězdička, tak to je Livingston a Ross County, oba 2 týmy ze Skotska. A jak jsem před chvilkou říkal, jdeme teď vylosovat skupiny, nebude tady platit žádné pravidlo o tom, že by se třeba nemohli potkat 2 týmy ze stejné ligy, úplně klidně se můžou hned ve skupině A utkat všechny 3 anglické týmy, je to úplně jedno, tudíž nám klidně může vzniknout nějaká extrémní skupina smrti. Dopomůže nám k tomu tohleto kolo štěstí, které teď teda jdu roztočit úplně poprvé, a jako první nám padl Hatayspor. Druhým týmem ve skupině A bude Frosinone, OK. První tým z nějaké top 5 lig. Třetím týmem ve skupině A bude Livingston ze Skotska. A čtvrtý tým, který je doplní, bude Molenbeek z Belgie. Livingston to asi nebude mít úplně jednoduché, naopak Frosinone by mělo postoupit, ale samozřejmě stát se může cokoliv. Uvidíme, jak se bude jednotlivým týmům dařit. My teď jdeme na skupinu B. Roztáčím kolo poprvé a bude to Basilej. Na tu jsem velmi zvědavý. K Basileji se totiž přidá Sivasspor z Turecka. Další do party bude SC Austria, jediný rakouský tým. A čtvrtý tým ve skupině B bude Heerenveen z Nizozemska. Tady ta skupina bude teda o dost vyrovnanější a myslím si, že tady může postoupit úplně kdokoliv. Jdeme teda na skupinu C a otevře to Eupen z Belgie. K němu se přidá Luton Town z anglické Premier League. Třetím týmem bude Clermont z Francie. OK.
A tuhle tu zajímavou skupinu doplní ještě Istanbulspor z Turecka. No, tak tady by Luton a Clermont asi měli dominovat. Respektive myslím si, že jakýkoliv tým z top 5 lig by měl postoupit a dojít poměrně daleko. Skupina D je před náma a jako první tým tam bude Go Ahead Eagles. Připojí se k ním Sheffield United z anglické Premier League. Třetí tým ve skupině D bude Monza z Itálie. OK, opět máme dva týmy z top 5 lig. A posledním týmem ve skupině D bude Bochum z Německa. OK, tak tohle je taky nařáchaná skupina. No, tak tady se ty týmy budou rvat o ty dvě postupová místa. Půlku týmů už máme rozlosovanou, jdeme tak teda na skupinu E. A tady bude prvním vylosovaným Le Havre z Francie. Otevíráme to teda docela solidně a k ním se připojí Méty, taktéž z Francie. Takže úplně poprvé se stává, že máme z jedné ligy dva týmy v jedné skupině. Uvidíme, jak se tam mezi sebou porvou, doplní je totiž Hellas Verona z italské série A. No tak zatím skupina E vypadá na skupinu smrti. Čtvrtým týmem, který je doplní, je totiž Burnley z anglické Premier League. Všechny čtyři týmy z top 5 evropských lig, dva týmy z Francie, všechny týmy 3,5 hvězdy. Tady to bude strašná mela. Vůbec si nedokážu tipnout, kdo by tady měl postoupit. Prvním týmem ve skupině F bude Alavés ze španělské La Ligy. Jako druhý se k němu připojí Valvík z Nizozemska, OK. To je docela schůdný soupeř pro Alavés a Ross County ještě větší schůdný soupeř. A posledním týmem ve skupině F bude Casapia z Portugalska. Tady si myslím, že by to Alavés měl zvládnout a měl by postoupit. Zbývá nám teda posledních 8 týmů, poslední dvě skupiny a samozřejmě ty 4 týmy, které tady zbydou, tak budou automaticky přiřazeny do skupiny H, tudíž se nám to vylosuje tak nějak zároveň najednou. Jdeme každopádně losovat první tým do skupiny G a tady to bude Yverdon Sport ze Švýcarska. K němu se připojí Leuven z Belgie a jako nechci nic říkat, ale ještě tady zbývají docela zajímavé týmy, tudíž jestli je nevylosujem a budou ve skupině H, tak ta bude taktéž velmi zajímavá. Třetím týmem ve skupině G budou každopádně Brémy a k ním se jako poslední tým přidá Chaves z Portugalska. No skupina G nebude úplně tak jednoznačná, Brémy by tam jako asi měli mít lehce navrch, ale rozhodně to nebudou mít lehké. Do poslední skupiny H nám tak připadl Darmstadt z Bundesligy, Portimonense z portugalské ligy a dva týmy ze španělské La Ligy, a to Cádiz a Las Palmas. Takže taktéž velice zajímavá skupina, dva týmy čtyřvězdičkové. No, Darmstadt bude mít co dělat, aby jeden z těchto týmů sesadil z té postupové pozice. Skupiny máme teda rozlosovány, zvlášť teda skupina E a taktéž skupina H budou velice zajímavé. Pojďme se teda podívat, jak jednotlivé skupiny dopadly a kdo postoupil do vyřazovací fáze. Skupinová fáze je za náma a vidíme, že ze skupiny A postupuje z prvního místa Frosinone, které neprohrálo a uhrálo 14 bodů, a na druhém místě Molenbeek z Belgie 9 bodíků. Byl tady souboj s Hatayspor, který to nakonec nezvládl, no a Molenbeek postupuje z druhého místa. Myslím si, že pro tenhle ten tým docela úspěch, postup ze skupiny. Livingston, který je tady spolu s Ross County nejhorším týmem, uhrál aspoň jeden bod za jednu remízu. Ve skupině B docela dominantní Heerenveen, 15 bodů za 5 výher, pouze jedna porážka. Byla tady Basilej, která jsem si myslel, že by mohla překvapit a dojít daleko. Nakonec skončí už ve skupině, skončila na třetím místě se 7 body. Postupujícím je tady Sivaspor, který uhrál 9 bodů, 3 výhry a 3 porážky. SC Austria, jakožto jediný zástupce Rakouska, uhrál aspoň 4 body. To jako asi není úplně nejhorší, ale na postup to samozřejmě nebylo. Ve skupině C máme možná první překvapení. Clermont tady celkem v pohodě postoupil z prvního místa se 14 body. Každopádně Eupen postupuje z druhého místa na úkor Lutonu. Tak Luton jsem teda očekával, že by klidně mohl tady pomýšlet i na celkové vítězství. Samozřejmě jakýkoliv tým z top 5 lig očekávám, že by měl postoupit z té skupiny. A Luton to hned takhle na úvod nezvládl. Pouze 8 bodů, Eupen z Belgie bodů 10.
Istanbul Store totálně ztracený, pouze jeden bod, ale Luton, tak to je velké zklamání teda. A ve skupině D nám vypadává další tým z Premier League, protože tady postupuje z prvního místa Monza a z druhého místa Bochum. Sheffield United měl samozřejmě mnohem těžší skupinu než Luton Town, každopádně Sheffield pouze 5 bodíků, taky to není úplně nějaká extra třída. A máme tak tím pádem dva týmy z Anglie hned pryč. Anglické naděje každopádně ještě drží Burnley, které postoupilo ze skupiny smrti. Ve skupině E dominovala Hellas Verona se 13 body, Burnley teda druhé s 9 body, Le Havre a Méty, dva francouzské týmy, uhráli shodně po 5 bodech. Nakonec to bylo docela jednoznačné, kdo skončí první, kdo skončí druhý a kdo teda nepostoupí. Skupinu F každopádně ovládla Casapia s 12 body. A teď pozor. Deportivo Alavés, poslední místo, pouze 6 bodů. To jsem nečekal ani náhodou. Dokonce i Ross County, prostě skotský tým hochů s jednou hvězdou, skončil lépe jak Deportivo Alavés a bojoval o postup do posledního kola. Tak tohle je pro Deportivo Alavés teda velmi těžký direkt, protože já jsem je fakt typoval na vítěze skupiny a oni hochů to takhle zadrbou. Spolu s Casapiou ještě postupuje nizozemský Valvík. Ten doma porazil Ross County 3-0 a venku prohrál 3-0, takže tady rozhodovalo skóre, které měl Valvík nakonec lepší. A Ross County fakt, ty brďo, do poslední chvíle bojovali o ten postup. Tak jako, to bych fakt nečekal. Ve skupině G byly docela zajímavé výsledky. Z prvního místa nakonec postupuje Leuven, Werder Brémy, bundesligový tým, v uvozovkách až na druhém místě, každopádně z těch 6 zápasů ani jednou neprohráli, Yverdon Sport a Chaves ti naopak ani jednou nevyhráli a připsali si pouze 4 body za 4 remízy. Takže tady opravdu hodně remízových zápasů. Brémy sice bez porážky, ale pouze druhé místo. Uvidíme, koho chytnou v osmifinále, protože samozřejmě je lepší vyhrát tu skupinu, abys potom šel na lehčího soupeře. Brémy toto možná odskáčou silnějším soupeřem a teoreticky můžou potom v osmifinále hned vypadnout. Pro Leuven jenom dobře, že skončili první. A druhá skupina smrti, skupina H, tak tady naprosto dominantní Las Palmas jako jediný tým z celé téhleté ligy mistrů, zatím 100%, 6 výher, 18 bodů. A spolu s Las Palmas postupuje taktéž druhý španělský tým v téhleté skupině a to je Cádiz, který uhrál 10 bodů. Darmstadt pouze 4 bodíky, to prostě nestačilo. 3 body si připsalo Portimonense, ale oba dva tyhle týmy teda končí. A Las Palmas zatím asi horkým kandidátem na celkové vítězství, protože v téhleté skupině uhrát 18 bodů, to jako... To musíš mít koule prostě. Když se ale podíváme na osmifinálové dvojice, tak může být úplně všechno jinak. Las Palmas se totiž utká s Burnley a toto jako bude velice zajímavý dvojzápas. Clermont vyzve Sivaspor, Heerenveen si to rozdá s Werderem Brémy. OK, tady by to Brémy asi mohli zvládnout. Casapia proti Bochumi. Bochum bude mít co dělat, ale taky si myslím, že by to klidně mohla zvládnout. Hellas Verona půjde na Molenbeek, Monza na Valvík, Leuven proti Cádizu a Frosinone vyzve Eupen. Máme již odhrané osmifinále a jak vidíme, tak Las Palmas to proti Burnley zvládlo naprosto s přehledem, oba dva zápasy vyhrálo, celkově postupuje v součtu 4-1. Sivaspor si naopak vyšlápl na Clermont a taktéž v obou zápasech vyhrál celkově 3-0 a končí nám teda další tým z evropských top 5 lig. To samé platí v dvojzápase Werderu Brémy s Heerenveenem, protože ten sice prohrál odvetu 3-2, každopádně doma vyhrál 2-1 a tak postupuje díky gólům vstřelených na hřišti soupeře. Werder Brémy tak bohužel sice nešťastně, ale i tak končí. Bochum naopak i přes porážku v odvetě poráží celkově 2-1 Casapiu a postupuje tak do čtvrtfinále. A tady jsme už měli celkem jednoznačné výsledky. Hellas Verona ve dvou zápasech porazila Molenbeek celkově 5-1. Monza taktéž v obou dvou zápasech porazila Valvík celkově 6-3. Cádiz si připsal 2 výhry proti Leuvenu, celkově postupuje při skóre 5-1. No a Frosinone v prvním zápase vyhrálo, v druhém zápase remizovalo
a celkově teda vyřadilo EUPN při skóre 5-3. Ve čtvrtfinále už se nám tak potkávají opravdu silné týmy. Las Palmas vyzve Sivasspor, Hírenvin vyzve Bochum, takže má opět dalšího soupeře z Bundesligy, Hellas Verona proti Monze, dva italské týmy si to rozdají mezi sebou, no a Cádiz vyzve Frosinone. Z těchto těch 8 týmů rovnou 6 je z top 5 evropských lig, doplňuje pouze Sivasspor z Turecka a Hírenvin z Nizozemska. Máme tady taktéž stále všechny 3 týmy z Itálie, víme každopádně, že teď jeden z nich vypadne, jsou tady taktéž 2 týmy ze Španělska a jeden tým z Německa. Pojďme se podívat, kdo uspěje a kdo postoupí do semifinále. Tak, jak jsme doteď zvyklí, tak Las Palmas čtvrtfinále naprosto s přehledem zvládlo. Ve 2 zápasech sundalo Sivasspor celkově 6-0, nedalo mu ani čuchnout a postupuje do semifinále. Bochum v odvetě sice pouze remízovala 2-2 s Hírenvinem, každopádně první zápas s přehledem zvládli a postupují tak do semifinále při skóre 6-3. Monza a Hellas Verona se navzájem porazili, každopádně Monza ten první zápas, když hrála venku, tak vyhrála 2-1 a díky tomu, že vstřelila více gólů na hřišti soupeře, tak postupuje dál a posledním postupujícím je Cádiz, který v obou 2 zápasech dokázal porazit Frosinone, celkově tak postupuje při skóre 6-2. Semifinálové dvojice jsou tak Las Palmas proti Bochumi a Monza proti Cádizu. 2 španělské celky, 1 italský a 1 německý. Uvidíme španělské finále? Kdo ví? Bylo to teda velmi těsné a napínavé semifinále. Bochum jako první celek dokázali neprohrát s Las Palmas, ale i přesto, že dvakrát remízovali, tak to na postup do finále nestačilo. První zápas 1-1, druhý zápas 3-3 a jelikož Las Palmas vstřelili 3 góly venku, tak při celkovém skóre 4-4 postupují díky gólům vstřelených na hřišti soupeře. Cádiz naopak v obou 2 zápasech Monzu porazil a při celkovém skóre 5-3 tak postupuje do finále. Jak jsem teda tipoval, tak se i stalo, máme španělské finále, kde si to rozdá Las Palmas proti Cádizu. Oba 2 celky už se samozřejmě utkali ve skupině, kde venkovní zápas Las Palmas vyhrálo 2-1 a stejným výsledkem Las Palmas vyhrálo i doma. Byly to vlastně jediné 2 zápasy, ve kterých Cádiz ve skupině nedokázal bodovat, takže Cádiz opravdu má Las Palmas co vracet. Každopádně co se týče osmifinále, čtvrtfinále a semifinále, tam Cádiz vyhrál všech 6 zápasů, ani jednou nezaváhal. Las Palmas osmifinále a čtvrtfinále 4 zápasy, 4 výhry, každopádně v semifinále Bochum 2 remízy, takže v aktuálním rozpoložení a v aktuální formě je na tom asi lépe trošku Cádiz. Jako já si myslím, že to bude velice zajímavé finále. A nakonec vítězí Las Palmas, po remíze 2-2 přišlo prodloužení, ve kterém se nerozhodlo, přišli na řadu penalty a tam hned první penaltu Cádiz neproměnil a Las Palmas tak vítězí 5-4 na penalty. Mačís poslal v prvním poločase Cádiz do vedení, Sandro každopádně hned z úvodu druhého poločasu srovnal skóre, pak v 75. minutě dokonce poslal Las Palmas do vedení, Alcaraz každopádně o 3 minuty později srovnal skóre na 2-2, jak jsem říkal, prodloužení potom nerozhodlo, no a potom přišly penalty, kde Cádiz selhal hned na úvod a Las Palmas si to už potom v 5 penaltách pohlídal. Celkovým vítězem se tak stává Las Palmas a myslím si, že zaslouženě. Ve skupině, která nebyla vůbec jednoduchá, naprosto dominovali, neprohráli jediný zápas, pouze 2 remízy v semifinále a teď teda remíza ve finále, která nakonec ale měla vítěznou tečku. I o nejlepšího střelce se nakonec dělí Cádiz a Las Palmas, Mačís a Sandro, oba 2 se i prosadili ve finále, takže myslím si, že bylo určené, že tyhle ty 2 týmy se mají utkat ve finále. Aspoň tady si podělí tu korunu o krále střelců. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, rozhodně dejte like. Kdybyste měli nápad na nějaké podobné videjko, klidně mi ho napište do komentáře. Sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok. Odkazy máte vždy dole v popisku pod videem. No a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.